Priviedli ste si posily? Já jsem normálně vládřící soupeř. To je to obyčejný. Ty ne, ty jsi Plzeňák. To jsem já, vole. Jo, ty jsi tě. Hele, koukej to. Já ho natáčím, vole. Za prvý, moje kšiltovka, jo. Moje bunda? Ne, to je moje, vole. To mi nehodí. Ale spíšel jsem to, ne? Blbost, tak je Myslíš, že proti tebe hrajem? Ale normálně. Ty? Ateu. Mrzejná za ateu, pojď normálně do Znojmu. Do Znojmu. Tam je šťastná, vole. A tam jsem já. Chápeš? Kdo se přidá k Niku Bunda, znamená šťasta, čau. Jediný on to chápe, protože šťastný šťastný je Bůh. To je jak tak, já čeku na taky. Proč? Taky jméno za 300 €. Hele, a kam ty jdeš? To víš, lečo, který je 11, 17, na tom mrdě máte 57, Amerika, vole, tady ještě klidně, vole, adieu. Kolik ti je? Národní slovenské. Florbal Itálie. No. 19. 18, 17. Ty vole, kdyby mu bylo 19, tak tady není. Píča, vole. No, proč ten řípek je bosý? Poslíš, ty máš jistě jeho boty. Cože mám? Jeho boty. Ne, napít. Tak ty máš jeho boty. To jsou moje boty. Že bavíš jenom tak, že tady já. Jupížu. Kdyby si mal kepi, tak dobré, ale. Kepi, no, kepi je lepší. No. A kde máte trenéra? Nemáme trenéra. Nemáte? Nemáme. Vy jste přijeli bez trenéra? Jo, my jsme přijeli taktikem. Nechceme. My taky si to hráme. Ale my hrajeme. My hráme důležitější. Vy hrajete, my hráme. Tak my hráme a vy hrajete. Naopak, vole. Ne, my hráme, oni hráme. Oni hráme. No, my hráme. Takže my všichni hráme. My všichni hráme. No, takže my všichni napít. Jo! Zajtra až hodně se hráme, jak vás. My pít? Napít? Hele, Zajtra napít? Kamarád. Počúvaj mě, ne? My pít? Ne, vyhrát. My pít. No? Vy najebaný, my triezí. Neverím, že to máš na X. No. Ale dáš to na X? On je taky Čech, to je hlavní tvor, ten je tí borec. Dáme, dáš to na X? Nedám, já jsem trager. A ty to dáš na X? A ty či to dáš na X? Já to nedám na X, a ty to dáš na X? Tak ty to dáš na X? Ne. A ty to dáš na X? Dáme na X. Ty sa posral. Ty dal on budeš mlej? Pojď do piči. Hele, koukej. Šup. Nie, ty jebe, aby to byl dobře, že umí mlát. No on ne, bundou. Takhle ne. Tvojou klubovou. Tady se bude Blade. Dajte si rozhodcu vody grsle. A pak můžete do finále? Jo. Jo. A pusu. Ne. Máme zmenšit smích, jo. Chápeš, jo. To znamená volumen tak od venku. To znamená a pokud 15 musím najít.
Ty vyle, co tam kecáš. Řekni mi, kde jsou všichni, vole. Ale já tady dělám ticho. Proč si boty? Dívej! No. Proč nemáš boty, vole? No proč, vole, kdybych je našel, tak je mám. To taky nemám. Hlavně, že máš kšiltovku. Kde spíte? Ne, hladí? Ne, hej, dole. No, tak frčte dolů. Frčte dolů. Frčte dolů. Uchu, já hulím takový skanky, že by se ve Slovensku postavili. Co tady děláš, vole? Co tady dělám, hraju. V pátek večer, když jsem se takhle ležel na zemi ve znojemské diskotéce, mě vyvolal jsem. Nekečal. No, rozprávaj. Byl jsem všelijem, vole. On mi ukradl možnou. Protože jsem na rýsce a volal mi jsem. Hej, chceš jezdit na rýsce? Dobrý, 7 muhalí. Dojdu možná, ale ten čilák vyšuji. Připomíná Pozman. Keby to spravil roštěp, počuj, keby spravil roštěp. Hele, brácho, pojď sem. Typický náš spoluhráč, on je najebaný. Brácho. Já vím roštěp, že nie, to mělo větu moku. Otoč rovná a on po vodě. To má je roštěp ve pokoře. A volaj ho. Ujebaný, ahoj.